Tak si to bude dneska. Dneska se mnou budete celý den, protože chci začít full day of eating, protože už jsem to nenatáčel a já hlavně jsem ho teď překopal, tak nějak víc jak mi to sedí, protože já jsem vlastně i nabral od té doby a teď to zase malinko stahu, takže vám ukážu, jak teďka jim, protože to bude jiný, je tam mini jídel, jsou třeba větší týdla, no udělal celý, prostě teď takhle aktuálně jim a vyhovuje mi to nejvíc. Ty právě tady se pisuju teď nějak ty makra, protože já to nikdy nepočítám. Já prostě když mám nějaký jídelníček, to je prostě hodně od roka. Teď jsem spočítal, takže u každého jídla budete mít kolik to je bílkovin, sacharidů, tuku a celkově kalorií. Jo, budete celý den takhle se mnou koukat, jak jim, protože vás to vždycky zajímá. Hlavně já vždycky dám třeba story nějakýho jídla a vy mi vždycky napíšete, že dej recept a to mi třeba obecná kaše. Víš co, prostě to zaleješ a prostě zamícháš to hotovo. Ale ukážu vám teda moje, že recepty nejsou nějak jako náročný. Ale mělo by to být asi 1, 2, 3, 4. Jako 4 velký jídla plus jeden takový post workout. Bude to 5 jídel vlastně celkem. Tak budeš o tom úvodu, takže dejte like, dejte odběr a enjoy. OK, ještě než začneme, tak ukážu moji lednici, protože chci ukázat jeden den, jak takhle jim, ale prostě střídám to, že někdy si nám losos, někdy si nám hovězí, takže moje lednice, ukážu horní patro. Jak už je dobře známý, tak piju prostě monstry, ale konečně jsem je eliminoval. Normálně od začátku roku už ji nepiju každý den, když to bylo, že každodenní záležitost, teď zhruba třikrát týdně si ho dám, už to není denní, takže je tam progres. Mám tam koly, já si jednou denně dávám, protože když mám nějaký jídlo po tréninku, kde je jako hodně bílkovina tak, tak prostě dávám to kolu, protože se mi potom prostě tráví, je tam prostě cukr a ječka, ale jim teď zdravíš, míň cheatů, daleko míň cheatů, že třeba celý ten jídelníček dneska co bude, tak 90% bude jako clean, že nebudu cheatovat. Dáte nám nějaký drinky, jsou taky fermentovaný probiotický drinky, pak vysvětlím. Vajíčka, těch on vždycky víc, než bych potřeboval, vždycky budou extra zásoby. Maso, tady mám kuřecí, hovězí, mletý, hovězí steak, tady mám nějaký vody, mám tam jen taky, to piju při tréninku, to všechno pak rozeberu v průběhu dneška. Nějaký džusy, mlíka a tady dole už jenom nějaká prostě zelenina, mám tam polníček, baby spinach, ovoce tam je, kukuřice, jahody, mrkev to není pro mě, to je pro králíka, celer. A tady vlastně nějaký síry, šunky, tady zase vajíčka znovu. Red Bulli, ty už tady jsou strašně dlouho, protože já vlastně piju Red Bull, ale že když tajně přijde návštěvu, tak prostě co mu nabídne, že Red Bull nebo tak, vodu, juice, to je všechno. Takže úplně takový základy, takže z tohohle vždycky těžím, plus mám nějaké ještě jídla tady, ale tohle je jenom lednice. Doprve na snídaně, ta snídaně bude vlastně snídaně a svačina v jednom, já jsem takhle začal dělat a hned vysvětlím proč, takže to jdem připravit a u toho to okecám. Mám tady ready všechno na snídani, ale jak jsem řekl, je to snídaně a svačina v jednom. Mě to tak vyhovuje, protože já když jsem již vstanu, tak prostě nemám hned hlad, prostě musím počkat třeba hodinu, takže já stávám třeba v 7 hodin a musím čekat do 8, až mi jako fakt vyhládne a pak mám fakt jako velký hlad na klidně dvě jídla naraz. Mě to vyhovuje, protože prostě jako na sílu je tu snídani, pak za 2 hodiny jsem dal jako další velký jídlo, za 2 hodiny hned oběd. A teď vlastně spojím tu snídani a svačinu v jedno, a jen třeba v 8 a pak třeba 3,5 hodiny vůbec nejím. A mám hroznou chuť zase na oběd, takže mi to vyhovuje víc, jsem kde spojil 2 jídla naraz prostě. A bude to ovesná kaše s arašivým máslem a k tomu vajíčka s pečivem, nějaká slanina, šunka k tomu a tak, takže ukážu tu přípravu. Dávám si k tomu normálně kávu, dělám to v tomhle, já jsem dřív dělal normálně v tom takový to Dolce Gusto, nějaký decapsle. Je to lepší z tohohle toho, já nevím, já jsem žádný nějaký kávový specialista, ale prostě chutná tomu a dávám si tohle nějakou Kolumbii. Nejsem kávový specialista. Určitě někdo napíše v komentáru, že prostě mám mít nějakou že speciální praženou, nevím co všechno. To jsem vlastně říkal, že používám primárně vodu přes den, to dávám filtrovanou. Co žiju v Praze, kde prostě ta voda není úplně tak extra dobrá, tak to používám. Třeba v Mostě jsem to nepoužíval, v Mostě ku podivu. A je Most hezký místo, že jo. Krásně. Tam prostě je v pohodě třeba voda, tam je strašně super voda. Tam jsem to jako neřešil, ale tady v Praze dělám filtrovanou.
Takže tady dávám nějaký dvě lžíce kávy. Tohle dělá strašně dobrý zvuk. Prostě vstaneš. Ale to ne. A tohle tě prostě probere. Tu si nechám dělat, protože ona trvá trochu díl. Dělám tu ovesnou kaši. Dělám normálně z toho, je to M-ko, je to taková ta úplně, že tahle základní prostě, nic speciálně není. Je tam nějak menší obsah cukru a dávám tady jiný pitlíček, což je nějakých 55 gramů. Já jsem teď ubral sacharidy všude, pro těch mám docela dost, ale prostě jsem ubral, protože já jsem vážil nějakých 45 kg a říkal jsem si, že úplně nemusím mít jako tolik. Já vám musím ukázat moje prkínko. Dostal jsem. Tady zajímám prkínko. Prostě kostýmy, prkínko. Ale to je super náhodou. Je dobrý, protože tam jsou jako věci, které mám rád, ne? Je tam burger, je tam ten Monster, Nutella, Pringles. Všechno je zdravý, tam je, tam losos. Jahody, polníček, normálně. Je to hezký prkínko. Používám gíčko na kupáne. Skoro všechno dělám na tom gíčku. Bylo přepuštěné máslo a je na ty vyšší teplety, takže z toho hodí hrozně na pánev. To si rozpálím. K tomu dávám jeden pátek čedru, to dáme jenom jakože tak na chuť. A jeden plátek šunky. Ono to je taková ta větší, takže nevím, může mít třeba 20 gramů jeden ten plátek. Ale to dávám spíš jako na dochucení. Ty bílkoviny tam tahám hlavně z těch vajíček, kterých tam bude 6. Tu šunku dávám prostě na to jako líp. To samý ten čedr. Takže se někoho rozpálit pánev. K tomu teda těch 6 vajíček. Musím prostě zase technika jednou rukou. Yes. Děláme míchaný. Jenom prostě mi takhle chutná víc, nic speciálního to není. Třeba spousta lidí se vždycky ptá jako na něco, já nevím, měl jsem třeba jídlo, že jsem měl prostě losos a bataty a všechno možný. A měl jsem tam jeden plátek toastu. A hrozně moc lidí psalo, že proč tam mám prostě ten toast a mě jenom prostě chutná. Mě prostě chutná toast. No. Jakože neměl žádný hlubší význam, takže nemusíte úplně hrotit nějak takhle to jídlo, v tomhle každý gram prostě a všechno. Poprvé já to fakt nevážím, já jsem to teď zhruba vážil všechno kvůli tomu videu, ale jinak všechno jdu od oka. Ještě do těch vajíček dávám provencalské bylinky, znovu jenom kvůli chuti. Třeba má nějaký benefity, já nevím, ale to není kvůli chuti. Tím vajíčkům nechám teda udělat tu slaninu trochu, vždycky nevím, třeba 2-3 minuty nechám tu slaninu, pak tam ten čedar, ten je třeba jenom 20 vteřin, protože on se rychle jako roztopí v tom. Pak to zelou vajíčky. A než se udělá slanina, tak dávám zeleninu. A to dávám jenom trochu polníčku a okurky. Jenom jakože, aby se neřekl, že tam není zelenina. No já pak jsem zvýšil i zeleninu, protože mám pak oběd a tam vlastně dám jako zeleninový salát, kde je toho fakt jako kotel. Abych prostě jí trávil a tak. Tu okurku teda. Tomu ještě dávám kváskový chleba jako takovou přílohu. A dám fakt jenom třeba jeden, dva krajice. Radši dávám ten kváskový, protože je lepší a je na to trávení. Mě osobně víc chutná. Je třeba, že jsem dával, nevím, prostě bílej toast, ale ten kváskový chleba je takový, je lepší. Obecně kváskový pečivo doporučuji dávat. Jo, ještě těm vločkám, tu si dávám jahody. To jsou úplně krásný. Je. Jako dvě pojezdy. Tyhle, ty jsou úplně insta-friendly. Třeba takový tři, oni jsou jako hrozně velký. Ne? Nedávám je úplně do těch vloček, protože já vlastně tu kaši dělám jako, že ji zaliju horkou vodou. A prostě nemám rád jako studenou jahodu v té horké kaši, to je jenom moje nějaká preference. Takže si ji dávám takhle jako bokem. Jak ji můžu teda do toho, to už je. Ne? A máslo, já dávám tohleto. Tohle a ještě jedno od Jim Beam, mi strašně chutná, ale tohle bych nejvíc přiblížil k Nutella, protože vždycky se ty másla tváří jako, že jsou nějaký proteinely a tak, ale tohle bych tak nějak přiblížil nejvíc k Nutella, je dobrý. A tam nám jako dost, že asi, ne, to ukážu, reálně asi tolik. Nevážil jsem to, ale hádám, že to je třeba 50-60 gramů toho. Složím na sýr. Ještě k tomu si dám pomerančový džus. Znovu to nemá žádný nějaký hlubší význam, prostě vychutná džus pomerančový. Jo, ten sýr fakt nechám třeba jenom 15-20 vteřin, on se hrozně rychle jako roztopí. A už se ozývá káva. Poslechni si. Vyslechni.
Ok, dvojčka jsou hotový. Preferuju takhle, někdo má nápad prostě takový ty úplně suchý a tak. To není dobrý, tohle lepší. Tohle je snídaně. Ještě teda před tou snídaní jsem zbalil o té vodě. Vypiju třeba 300 ml vody, prostě to doporučuju, protože když člověk spí, tak 8 hodin prostě nepije, že tak je dehydratovaný. První věc teda si napiju nějakých 300 ml a pak většinou hodinu potom, co vstanu, tak dělám tohle. Většinou začínám s slaným a pak půjdu na sladký. Takže tam 6 vajíček se slaninou a se šunkou a čedarem, polníček, okurka, kváskový chleba, to se zapiju džusem, pak půjdu na sladký, tam si dám nějakých, myslím, že 60 gramů těch vloček, 60 gramů toho arživýho másla, který má v sobě vlastně i nějak protein, tomu takovou větší hrst jahod a kávu. To je moje snídaně, začínám den a pak fakt třeba 3 hodiny jsem prostě sytej, nemám hlad vůbec a můžu prostě pracovat. Protože mě vždycky nevyhovovalo to, že jsem se nasnídal, že jsem třeba chtěl pracovat a najednou už byla hodina pryč a už jsem vlastně říkal, že za chvíli budu dělat další jídlo. Mě vyhovuje to, že si vlastně najím a můžu úplně, že 3 hodiny dělat, co chci a držet jídlo. Takže velká snídaně a pak budu kolem 11:30, 12:00 začal dělat oběd. Tam třeba v sauně, ne? No je opět ticho, a já jsem ticho. On jo, ježmarja. Ty chodíš do sauny? No, no. Mám fitku. Já mám rád saunu. Ta generace. Víš tam. To si ale dlouho nezmínil jako nikdy, že chodíš do sauny. Že fakt? Že... To já nevím, ale chodím minimálně třikrát týdně do sauny. OK. Mhm. A teď jdem na oběd, ne? Ne, na oběd. Takže, oběd dělám většinou. Já chodím cvičit kolem 1 hodiny. Tím pádem mi vyhovuje, třeba hodinu a půl předtím jim. Prostě mi jako slehne a je to v pohodě, ale proto jím právě kuřecí, který prostě dobře trávím. Já třeba takové věci jako losos, nějaký červený maso jako hovězí, jím až po tréninku. Dlouho se to tráví prostě a když si dám losos, tak ho cítím třeba ještě prostě 4 hodiny, což nechci u tréninku. Takže si dám kuřecí nebo krevety, ale teď fakt dám kuřecí, protože já vždycky jsem hojil prostě v Mostě, když jsem bydlel u rodičů a tak prostě kuřecí jako nejlevnější varianta, ale pak jsem objevil farmářský kuřecí, prostě který je bio a prostě chutná úplně jinak. Takže je to fakt takový rozdíl. Ale je to zesklizená, nevím, jestli to je jiné než v Praze, ale zesklizená. Já nevím, kolik stojí třeba normální kuřecí. Těžko říct, půl kila třeba stovku, něco takového. Tady je za kilo 280. Ale je to fakt znát, to farmářský. Já nevím, jestli to někdy zkoušel, ale... Neskoušel. Je to fakt znát prostě. Já jsem vždycky odpor, nebo ale odpor kuřecímu, ale prostě už jsem byl takový přejezený a teď furt jim jako tohle a je to úplně změna. Já právě jako, že budem, no já nevím, jestli to můžu říkat, budem, no právě, hele, měnění mý jídelníčku. Lidi, když tady bude 10 000 lajků, tak víte, že já často zkouším jako jídelníčky podle někoho jiného, ale za 10 000 lajků si vyměníme. Tady s Petrem. Ty budeš jíst, kolik máš teď, 60? 67 třeba? Ježišmarja, jsi měl v 9 letech. No to je krásno, však se podívej, já furt říkám, teď už to znáte tu hlášku, že je prostě zbytečně velký. Ale jo, takže ty budeš jít vlastně při 60, kolik, 4 kilech? 7, to je asi jedno. Ale budeš takhle jíst jako já a já budu jíst podle tebe. Takže jestli to bude... Já jsem zvědavej, víš co bych chtěl, jako si zkusit zvážit potom, co to s tebou udělá? Před a po. No, takže jestli to budete chtít, tak můžeme natočit výměnu jídelníčku společně. Ale to nebude kuřecí, to bude krutí. Ježišmarja. A jak krutě pojde? Hovězí, avokádka nějaký tam budou. Já nevím, avokáda. A je, těstoviny samozřejmě. Taky nejenom těstoviny. 300 gramů kuřecího, já jsem právě, jak jsem říkal, že se snížil sacharidy, tak jsem naopak zvýšil bílkoviny, protože jich mám málo, furt jich mám málo, asi na mojí váhu mi přijde. Takže je tam 300 gramů kuřecí, je tam basmati ryže, tak už to mám přichystanou, a tam je nějakých jenom 80 gramů. Prostě jak jsem malinko umlel sacharid, ne úplně drasticky, prostě u každého jídla jsem prostě jakože malinko stáhnul a bílkovinu jsem přidal. Ale podle pocitu, prostě podle oka, jediný co vážím, třeba takhle kuřecí prostě nemám odhad jako na to vážení toho. Dělám magíčku a ještě k tomu se vlastně dávám, jak jsem říkal, ten zeleninový salát. Je tam prostě polníček, baby spinach, okurka, jenom to nějak takhle mixnu. Dám tam malinko medu, malinko hořčice a vybavené. A k tomu vlastně si dám ještě jednu věc. Tohle. Vždycky zakončuju oběd
tím, že si nám třeba dvě malé kostičky, takhle, hořký čokolády. Tohle je 72%, když už hořkou, tak třeba od 70 vejš. 99% to chutná opět jako z hlína. To zase jako ne, ale třeba tady ty jsou fakt dobrý. Tohle v týhle mořská sůl. Takže zkus si dát dvě kostičky k tomu, jenom tak jakože na chuť, prostě takový zakončení. Protože jak teď méně čítu, tak třeba si dám tohle. Jo, a vlastně to maso dělám taky na medohorčici. To dělám teď často, chutná to nejvíc. Vůbec třeba nepoužívám koření, já to dám jenom sůl, k tomu dám prostě jenom medohorčice, to je všechno. Vůbec jako nepoužívám koření vlastně. Easy příprava, jako je spíš speciálně to není. Třeba to třeba 15 minut. Ok, tady už finišuju oběd, je to fakt úplně 15 minut příprava. Takže tam těch 80 gram basmati rejže. Mám basmati kvůli tomu nízkému glykemickému indexu, ale už takový jasmínovou nebo víc méně kvůli tomu. A 300 gram kuřecí, přičemž to dělám na medu a na hořčici. Vybavené. Takže tohle je oběd, jedno předtréninkové jídlo. Je to teda 300 gram kuřecí, 80 gram basmati rejže, zeleninový salát, dvě kostičky hořké čokolády. To dám třeba hodinu před tréninkem, pak tak půl hodiny před tréninkem si dám pre-workout, ten mixnu za chvíli. A tohle mi prostě vyhovuje nejvíc, protože je to jako lehký, dobře to strávím, není mi těžko při tréninku. Takže tohle je vlastně druhý jídlo dne, oběd a zároveň pre-workout jídlo. Jak jsem říkal, o tom obědě chodím cvičit, takže ukážu moji předtréninkovou a potréninkovou vlastně suplementaci, protože to je v tom jedničku velkou roli. Před tréninkem to si dám překvapivě, enjoy. Já vlastně můžu je enjoy asi rok, ne rok, přes půl roku v oběhu a mega se ho chválíte, což jsem rád, takže na GB mu furt je prodej. Dám teda enjoy a dám dvě odměrky. Dneska mám nohy, takže dám dvě odměrky. Když mám slabší trénink, dám prostě jednu, ale to je na moji váhu. Hodně holek se třeba tohle není silný, tak holka doporučuji půlku určitě. Jo. Je tam 250 mg kofeinovidní dávce, takže na holku je půlka. Stačí, když je tam nějaká jako fakt beast holka, tak může dát celou. Dám teda dvě odměrky toho, to dám citrulin malát. Nějakých zhruba 5 gramů k tomu přihodím, protože už v tom Enjoy máme 6, jestli se nepletu. Takže nějakých 10 gramů citrulinu v tom bude v tom pre-workoutu. Potom dávám hořčík citrátovou formu, protože on vlastně Enjoy není, ale hořčík jako takový třeba uklidňuje, ale je víc forem. Citrát ten naopak jako nabuzuje a dobře aktivuje nervovou soustavu. Takže dávám nějaký asi 3-4 gramy to jsou. A k tomu kreatin monohydrát. A tady dávám tu formu ten Creapure. Nemusíte úplně to krápit, je to prostě jako nejčistší forma, co existuje, ale nic se zkazí to klasickým monohydrátem. Je to jenom, že prostě já preferuji. Není to o tolik dražší, opravdě. Kreatin obecně není moc drahý suplement. Takže dám 10 gramů kreatinu. To je před tréninkem. Po tréninku dávám taky 10 gramů kreatinu. Tomu dávám glutaminový peptidy. Ono je to lepší než klasický glutamin. Glutamin jako takový hlavně pomůže na trávení bílkoviny. A prostě jak mluvíš ty bílkoviny, tak pomůže to líp trávit. Potom dávám dvě odměrky proteinu, ten dávám Just Whey a tohle je vlastně slaná karamel, mě chutná nejvíc, teda teď furt, už jsem se přepl těch ostatních. A ten dávám dvě odměrky, to znamená, že to je nějakých 60 gramů. A k tomu Jimmy má nově, což je hrozně super věc. Není to vlastně jako gainer, je to Few Carb, je takový komplex sacharidů. Jsou tam i rychlý, i pomalý, je tam třeba vitargon a palatinoza, i trávicí enzymy tam jsou a takové věci jako i sodík a draslík, který prostě ztrácíte během tréninku potem. Takže je skvělý to doplnit tímhle. Takže já asi odměrku zhruba nějakých 30 gramů chážu ještě do toho, abych prostě doplnil to, co ztratím při tréninku a do toho i nějaký sacharidy v tom. Takže tohle před tréninkem, po tréninku plus ještě po tréninku ukážu, dám ještě něco k tomu. A to je většinou nějaká prostě proteinová tyčinka ještě. A pojedem do Ironu na nohy.
Takže jdeme do fitka, budeme v Iron Baseu, nejlepší fitko Praze. A budeme točit trénink, ale takovej jinak, než jste zvyklí, to video uvidíte vlastně příští týden. A jestli bude vypadat tak, jak to mám v hlavě, tak to bude úplně super. Ale napadně takovýhle koncept, který chci zkusit. A to prostě něco od dnešního trochu jako okření toho kanálu, protože to bude příští týden. Ale po tréninku pak ukážu teda, co dávám po, za ten shake a další jídla. Mělo by tam být ještě dvě jídla po tomhletom. Takže to bude všechno z dnešního reportu. Můžeš. Takže mám po tréninku, jsem zjavý na to video, protože to vlastně vyjde příští neděle. Ale co jsem nemluvil po tom fitku, měl jsem vlastně protein, který jsem ukazoval, tu dvojitou dávku s těma sacharidema a k tomu proteinovou tyčinku, nějakou barbell. Takže jako post-workout jídlo mi to dalo asi nějakých 60 gramů bílkovin, 30 gramů sacharidů a pár gramů tuku, jakože třeba 5 gramů tuku. To je pouzvorka od jídlo. A většinou pak hodinu potom budu jíst to, co budu dělat teď, už nějaký plnohodnotný, prostě kde budou přímo bílkoviny, sacharidy, tuky. Takže jdeme domů a dáme další předposlední jídlo. Ťažeš tady, to je trese. To je trese. Takže pouzvorka od jídlo, ukážu jedno z nich, většinou to střídám. Ale základ je vždycky batátový hranolky, jsem se strašně prostě oblíbil. Takže dělám batátový hranolky a těch bývá nějakých 300 gramů. K tomu si dávám buď, je to losos, protože minimálně dvakrát týdně chci mít rybu, dvakrát čeká týdně. Je to losos, nějakých 300 gramů většinou ho dávám, protože to bálně prostě je po 300 gramech. Nebo hovězí steak, většinou nějakou svíčkovou, a nebo hovězí burger. Dneska dám hovězí burger, to dávám 200 gramů nějakých. 200 až 250 gramů většinou toho hovězího nebo lososa. K tomu batáty, k tomu si dám kukurici, znovu nic specifického, to není prostě chutné. A dáme tam kalorie prostě navíc, ale chutnáme to k tomu a řapíka to je celer. Ten hovězí burger děláme do housky, do nějaký bulky, tam dám k tomu cheddar a slaninu, ketchup, tam mám nějaký bil a baby spinach. Dělám potom na víčku, jako vždycky, plus na olejovém oleji, dělám olejový olej. Čas na minutu to osmahnu z obou stran, potom přidám gíčko a překryju to pokličkou. Pár se udělá líp, jako jestli se středu to maso. Takže tohle příprava je to úplně snadný. Ty batáty akorát trvají třeba půl hodiny v troubě, ale potom to maso jako takový dělá třeba 10 minut. Zhruba akorát, když dorazím toho světka, tak mi jako vyhládne zase a mám na to větší chuť. Takže to bude pouze porkal jídlo. Takže tohle bude předposlední jídlo, je to post-workout jídlo, jak jsem řekl, většinou po tom tréninku mám prostě ten shake a pak hodinu potom dávám tohle. Je to teda hovězí burger, tam je nějaká slanina, cheddar, baby spinach a je to v housce, takový nejmenší bulce, co se prostě na světě existuje, jenom jsem neměl. 300 gramů batátů, celer a kukuřice, tomu dám kolu. To je vlastně jediný takový cheat, co tam mám. Je to hodně bílkovina, tak prostě se mě tráví potom, nic víc to není. Dám si poslední jídlo a to většinou v poslední době objednávám. Točím tam takové dvě věci. Buď sushi, anebo chicken wings. Tady v Praze je prostě hrozně moc dobrých, ale takže to střídám. Zase když si dám chicken wings, tak dostanu do svých bílkovin. Když sushi, tak je to spíš takové. Já vnímám sushi jako takový zdravý cheat, že jako takový refeed, prostě, protože tam hodně sacharidů, že jo. Takže objednám dneska sushi. Z Planet Sushi, jestli kdo jste z Prahy, tak doporučuji zkusit, je úplně výborný. A beru tam sushi, který se jmenuje Okinawa, má nějaký svoje a je úplně je úžasný. Takže pak je tam ty makroživiny typnu, protože
to sushi, jak je udělaný prostě jejich nějaký specifický, tak prostě nevím přesně makra, takže ty odhadnu zhruba, jo? Takže to bude nějakých, myslím, že to bylo nějakých 600 kalorií, protože já jim nějakých necelých 20 kusů toho sushi a je nabitý, je nějaká omáčka na tom, že prostě nějakých 600 kalorií zhruba, makrát, tedy nějak potom zhruba spočítám, protože tam budou hlavně sacharidy, bude tam plné třeba 20 bílkovin a zbytek třeba 100 sacharů podle mě, protože je toho dost. Takže poslední jídlo dne, jak jsem říkal, objednávám různě, na co mám prostě chuť, většinou to jsou chicken wings nebo sushi. Je tam nějakých 16 kousků a ty makroživiny, je to přibližný, protože prostě já nevím přesně, co to je za omáčku a co do toho přesně konkrétně dávají, ono to je takový, fakt je tam všechno možný. Poslední, k tomu si dám tohle, což je takový probiotický fermentovaný drink. Jsou v tom různý probiotika, což doporučuji dávat každému, protože máte pak lepší mikrobiom, líp trávíte, takže minimálně dvakrát týdně píšu do jídelníčku nějaký probiotický jídlo, ať už to je kefír, nebo zakysená smetana, nebo zelí, pak se líp tráví, takže dávám tohle, zároveň je to hodně dobrý, chutnáme prostě. Tak tohle je můj full day of eating, teď takhle aktuálně jim, vychází to na 4700 kalorií, což je méně, než jsem mýval, je to tím, že jsem malinko ubil ze sacharidy a nečítuju. Jediný cheat, co dávám, je fakt ta kola. A málo kdy se stane, že už jako večer si dám prostě nutelu a takhle, což jsem dělal furt. I ke snídani jsem prostě dal místo arašivýho masa nutelu, nebo jsem dělal palačinky a takhle. Čítal jsem dost, měl jsem až nějakých, až k 6000 kalorii jsem mýval dřív, teď mám nějakých 4700. 4,5 z toho budu jako fakt čistě ve zdravém jídle. Takže si tím můžete inspirovat, ne úplně řídit, protože prostě takhle je já, co mě vyhovuje, já dobře trávím prostě, tak mi vyhovují ty jídla, ale musím inspirovat. A bude dneska všechno, jestli teda chcete vyměnit jídelníčku tady s Pítrem. Tak, to je jasný, že chtějí. Prostě chtějí celou dobu vidět, jaký těstoviny. Jo, já snažím těstoviny. Já jsem nikdy na kanále ne těstoviny. Ale z rstí z lajků bychom to udělali. Každopádně to bylo všechno. Enjoy máte na Jim Beamu. Knížka je furt v prodeji na bukla.cz. Jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr. Hodně se příště.